tohle může vypadat jako obyčejný Mitsubishi Lancer 10. generace. Každopádně opak je naprostou pravdou. Tyhle ty auta jsou v Německu na prodej jenom 3 na celý inzerci na Mobile.de a jedná se o Mitsubishi Lancer Ralliart. To, že se jedná o něco speciálního, poznáme tak, že tohle auto sdílí přední kapotu s Mitsubishi Lancer Evolution 10. To znamená, že se tady nacházejí tyhle obrovitánský venty, které samozřejmě nejsou fejkový jako na některých moderních autech, s tím, že ten obrovský prostřední, tak ten chladí vzadu turbo. Pod kapotou se nachází motor 4B11T, to samý jako v Evolutionu, s tím rozdílem, že tady je single scroll, single turbo setup, na Evolutionu je twin scroll turbo. To znamená, že tohle auto má snížený výkon, má 240 koní, 309 Nm, nějaký věci se tu od Eva lišejí, jako třeba intercooler a tak dál, a taky to, že baterku máme tady vepředu a v Evu je baterie vzadu.